tohle je naše petarda. Pokud vy se asi divíte, že hovno to dá se nebouchne, nebo takový chyby, ale prostě ono to bouchne. Třeba ne na první pokus, ale bouchne. Jestli chcete tutoriál, tak tady bude 10, aspoň 10 lajků. Nic ne, prostě co nejvíc lajků a pak vám na každý tutoriál vlastně ono, ty synky takhle leží, ale my jsme si to neoznačili, protože takhle, pak by to bylo celá bezpečný a dává to pěknou jemnu a omlouváme se, tady je vítr jako kráva. Hlavně, abyste slyšeli kurva, tu skurvenou. Takže slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Takže my jdeme hledat kravičku a no, teda. Nevím, jestli jste to jako slyšeli kvůli tomu, ale dělám to docela dost. Ale jste viděli, to vypadá asi tak, my to střihnem a ozveme se nám chtěli říct, že tady, jak je ta deska, tak na ní jsou a můj bratr velký má, který mi to hodí. Ty jsi si tam. Vy si myslíte, že to je jenom jakože ogánu krabičku, odsedek mrdnu, obalený izoletu mrdnu s ní bezem. Ono to ve skutečnosti je trošku složitější, protože prostě jestli jako lidi, teď jsem tady šel a propadl jsem se. Dobře, jestli fakt jako myslíte třeba, si říkám, že to je jenom prostě krabička, myslím,